Takže, protože máme hodně přísné podmínky od pořadatelů, mají to všechno spočítané na minuty, takže nesmíme nějak moc zdržovat. Pan Desítka by chtěl zase moc velký penále po nás. Takže poslední dvě věci, aby tady se s vámi rozloučí. První z nich, Destiny. První z těch dvou věcí, ne, že je tady první z nich. We'll be right back.
Takže VTR se s váma rozloučí poslední věcí a ta se jmenuje I Buried My Soul.